interpelaci. Od minulého roku, od 19. června, kdy jste byli zvoleni do svých funkcí, se mnohé změnilo, ale mě nejvíc zaráží jedna věc. Vám vůbec nevadí, že manžel Reiter za ČSSD pracuje v městské společnosti placené z peněz všech daňových poplatníků. Vám vůbec nevadí, že 2 členové představenstva společnosti jsou členové ČSSD ze 3 členů představenstva. Vám vůbec nevadí, že předseda výboru pro budoucnost SMO je zároveň předsedou dozorčí rady a je zároveň členem ČSSD a členem rady za ČSSD. Vám to vůbec nevadí? To je prostě, promiňte mi ten výraz, ale amorální. Já si nemůžu pomoct. Dle práva je to v pořádku, ale dle etiky a morálky určitě ne. Takže to je moje otázka, na kterou bych tady velmi rád chtěl písemnou odpověď. Velice mě to zklamalo, protože jsem očekával od této nové vlády města více. Bohužel i moje zklamání je obrovské. Takže děkuji vám za pozornost. Já vám děkuji.